Na tom dnešním skladateli, který je téma dnešního videa, se podíváme, že i opravdu velká nouze ještě neznamená, že něco nejde. Ten dnešní skladatel se naštěstí o svém dětství i párkrát vyjádřil a nějakým způsobem to bylo i dochovaný. A mimo jiné také říkal, že mladí lidé na mém příkladě uvidí, že i z ničeho se lze stát něčím. Co jsem, je všechno jen dílem dotíravé nouze. Tedy jinými slovy, on žil fakt v hrozných podmínkách. Tak jdeme na to. Franz Josef Haydn. Haydn se narodil na přelomu března a dubna roku 1732. Dlouho nebylo jasný, jestli se narodil posledního března anebo 1. dubna. Nakonec ale historici to tedy asi nějakým způsobem dohledali a tedy jako správnější datum připadlo toho 31. března. Narodil se v jedné malé vesnici, která se jmenuje Rohrau, která je v Dolním Rakousku. Blíž to tomhletom díle mají Slováci, protože je to zhruba půl hodinky od Bratislavy. Je to fakt kousíček z Bratislavy do Rakouska, přímo do Rohrau, je to kousek od maďarských a slovenských hranic. A tato vesnice ve své době patřila jednomu rodu, který určitě znáš i ty, protože ten rod je známý i tady v Čechách. Do dneška tomu rodu patří zámeček, který je v Rohrau, a ten rod se jmenuje Harrachové. Ten jejich majetek, který byl tady v Čechách, tak byl v roce 45 tuším skonfiskovaný, takže už jaksi tady nemají nějaký pozemky, ale měli tady velký pozemky a taky se po nich jmenuje jedna obec. Já jsem tam byl lyžovat, takže předpokládám, že to znáš asi taky z lyžovačky, protože Harrachov je prostě notoricky známý místo po celé České republice. Ty podmínky, ve kterých se Haydn narodil, byly fakt jako skromný. On měl, já bych řekl, chudý rodiče, ale možná to tenkrát bylo normální. V tom Rohrau bylo asi 62 domků, které byly všechny víceméně stejný. Doškový střechy, skromné místnostky a tatínek, protože byl z řemeslnického rodu a začal dělat kolářství, tedy jak si vyráběl kola, opravoval kola nebo různý mechanický ústrojí, které byly na kočárech a tak dále. Takže to byl řemeslník, který v tom domečku měl nějakou malou dílničku a Haydnova maminka, tak ta byla zase z rodiny kuchařů a pracovala jako kuchařka na tom zámku pro ty Harrachy. Ten jeho tatínek, ale když byl mladý, tak tenkrát se to dělalo tak, že se chlapec naučil nějakému řemeslu a pak šel, v pohádkách se tomu říká, do světa, ale šel prostě na zkušenou. Šel na zkušenou, aby se jaksi v tom světě tak nějak jako protloukal, naučil se to řemeslo i od jiných mistrů. Já si to umím představit tak, že prostě přišel někam, kde byl nějaký mistr, on ho požádal o nějaké zkušenosti, on doma za tomu uklízel, staral se o všechno možné a on ho za to v podstatě živil, dostával jídlo, měl kde spát a učil ho to řemeslo. A ten tatínek takhle byl na té zkušený a po nějaký době se vrátil zpátky do toho Rohrau s tím, že teda procestoval velký kus tehdejšího světa. Dneska si řekne velký kus světa, tak sedneš do letadla a letíš do Asie třeba. Ale on samozřejmě chodil pěšky, takže velký kus světa to byla prostě část Evropy, kterou ale on reálně prošel a měl teda, jako řekl bych, jako zajímavou zkušenost. A ze všech těch zkušeností, které si z toho světa přines, bylo mimo jiné taky hra na harfu. On nebyl nějak extra muzikantský, ale prostě naučil se to, měl tu možnost, neuměl noty, uměl jenom prostě pár písniček, který si jako přehrával. Ale protože maminka pracovala, tatínek pracoval, tedy jaksi rodiče toho Haydna už teďkonc myslím, tak měli možnost se té hudbě věnovat jenom prostě o nedělích, o svátcích, když bylo prostě volno. A oni toho teda jako využívali hojně, protože dneska co uděláš? Sedneš si s mobilem, nebo si zahraješ hru na počítači, a nebo si pustíš film. Tenkrát prostě ta zábava nebyla tak vybíravá, takže pro ty lidi ta muzika prostě byla něco jako dneska sjíždění tiktoku, jo? Takže oni si takhle hráli. Haydn byl celkem z 12 dětí, s tím, že té dospělosti se jich dožilo jenom 6. A on už relativně brzo projevil zájem o hudbu v tom smyslu, že ty rodiče si doma hráli. Ona, ta jeho maminka, i ráda zpívala, takže to asi vypadalo tak, že tatínek hrál na harfu nějakou známou písničku nebo nějakou, co se naučil. A maminka k tomu zpívala a prostě trávili tak nějak ty nedělní odpoledne, sváteční dny a tak dále.
No a ten Haydn jako brzo on začal zpívat. On prostě slyšel tátou, jak hraje, maminko, jak zpívá a začal to opakovat, začal zpívat. A ty rodiče z něj byli jako docela překvapený, protože ten kluk zpíval jako hezky. A navíc třeba i po jednom přehrání nějaký písničky, on byl schopný si ji ten 5letý kluk jako zapamatovat a celový zaspívat třeba i sám, jo? Což jako není úplně obvyklý u takhle malých dětí. Protože ty rodiče věděli, v jakých žijou podmínkách a dokázali si představit, že by jejich syn mohl být jako někdo, jako muzikant, jako někdo prostě, kdo se bude mít jednou fakt jako dobře. Protože prostě uměli si udělat nějaký obrázek, ačkoliv to samozřejmě nebylo jistý. Navíc se jim líbila představa, že oni dělají muziku jen tak jako vo volnu a ten kluk by se tím mohl živit a dělat to naplno, což je taky velký benefit pro rodiče, který vidí to dítě, který by se mohlo dostat mnohem dál než on sám. Ale tomu klukovi to prostě přáli. Viděli v něm nějaký talent a chtěli mu dopřát nějaký vzdělání. No ale co mají dělat teďkonc, že jo? Máme tady 5letýho kluka, tady v Rohrau nic není. Nebyla zuška, nebylo nic. Jako, jak chceš tomu dítěti dát nějakého učitele, když celá rodina chce, ten kluk chce, rodiče a teď co? Naštěstí ten jeho tatínek měl švagra, který se jmenoval Matthias Frank a žil v Hainburgu, což bylo 13 kilometrů od Rohrau. A on se s ním dohodl, jestli by toho jeho kluka prostě nemohl té hudbě učit, protože evidentně ten kluk na to jaksi má. Tak on souhlasil a v 6 letech tam ty rodiče toho malého Josefa odvezli a nechali ho tam s tím svým učitelem. A tady začíná první kapitola, od který se to prostě podle mě jenom bortí, jenomže ten kluk byl neskutečný. A to se dozvíš, protože to fakt stojí za poslech. Ten Matthias Frank byl jeho učitel a učil ho. Musel se učit psát, číst, počítat. K tomu samozřejmě se učil zpívat, hrál na klavír a na housle. Ale ten Matthias si z něj taky udělal tak trošku sluhu a dostával dost zabrat, ten malý kluk. Jakože jeden lepák, druhý lepák z jedné strany, z druhé strany. On dokonce Haydn později vzpomínal, že dostával více bytí než jídla. Ten kluk strádal hlady, stejskalo se mu po tátovi, po mámě, po sourozencích a bylo mu teprve 6-7 let. Na druhou stranu taky říkal, poděkuju tomu muži ještě v hrobě za to, že mě učil k tomu, k čemu mě učil, tím, jak mě učil. Říkám to volně, nepamatuju si to doslova, ale prostě on mu za to byl vlastně vděčný. A to je ten jeho charakter, který podle mě ho prostě dostal tam, kam se nakonec dostal. Mimo to taky dokazuje fakt, že on měl plno povinností. Plno věcí, které musel dělat a dostával za to většinou ještě vejprask. Tak on si třeba přibral ještě navíc hru na trubku, anebo se učil hrát na buben. Jo? U bubnu OK, tam asi to nebylo nějaký hrozný, jako nějaká hrozná dřina, ale prostě on si bral práci navíc, protože on to chtěl dělat a já z toho, jako vždycky, když jsem to četl, tak z toho koukám akorát jenom na ten text, říkám si, to není možný. 6letý dítě a on si potom, co mu dostane jednu ránu za druhou, řekne ještě a já chci víc. Jo? Ne ran, ale víc práce. Chci víc umět, chci se to naučit a chci být dobrý. To je jako mazec. Co se týče toho jeho výchovy, jakou ten Frank měl na toho malého Haydna. Jednou se stalo, že prostě z nenadání umřel bubeník. A teď bylo to předvečer nějakého svátku významného. A ten Frank, protože byl ředitel kůru, tak potřeboval teda zjistit nějakou náhradu. A protože teda věděl, že ten Josef Haydn je jako šikovnej, tak ho prostě oslovil, jestli by mohl druhý den prostě odehrát ten buben. A ten kluk z toho byl tak nadšený, že hned běžel někam, kam si prostě našel koš pletený, do kterého se tehdy dával chleba. Potom někde odněkať vylovil pytel, prázdný pytel od mouky a ten pytel natáhnul na ten koš, nějak to zavázal, co nejpevnější to šlo a vyrobil si provizorní buben, aby na něj mohl cvičit. Nevím už čím do toho bouchal, ale prostě si něco našel, začal do toho mlátit a samozřejmě ten pytel byl nasáklej moukou, takže ten kluk za chvilku vypadal, jako kdyby to byl mlynářův učeň. Jo? Prostě on do toho skočil úplně po hlavě. Samozřejmě za chvilku přišel Frank, viděl, co Haydn dělá a za odměnu mu prostě dal pár pohlavků. Jo? Úplně si řekneš, co se to tady děje. Já to taky v podstatě nechápu. Ten kluk furt jede dál.
bouchal, dostal pár facek a druhý den samozřejmě bylo to vystoupení a on to zahrál. Všechno bylo v pohodě, Haydn byl spokojený, pro něj to byla v podstatě švanda, protože evidentně to prostě nebylo těžké odehrát pár rán na buben a byla to pro něj švanda. Prostě super. Kolem jara roku 1740 se zastavil na tom dvoře, kde ten Haydn byl s tím svým učitelem, tak se tam zastavil kapelník chrámového sboru od svatého Štěpána z Vídně, Georg von Reuter. A on tam jel, protože sháněl nějaký nový zpěváčky do toho sboru, který v té Vídni měli. A samozřejmě hned, jak tam přijel, tak mu bylo doporučené, ať si poslechne malýho Haydna, že je to šikovný kluk. A on to udělal, moc se mu líbil, ještě si ho jako vyzkoušel z nějakých základních hudebních jako vlastností, jako jestli slyší dobře, co se týče nějaký konkrétní intonace, asi pravděpodobně. No a pak si ho vybral a odvez si toho kluka do Vídně. Na podzim toho roku už byl Haydn ve Vídni. A on byl z toho úplně bav. Prostě najednou se zase ta nouze, ve který byl, skočilo to prostě o 20 schodů, o 20 pater nahoru a on byl najednou ve Vídni u svatého Štěpána a zpíval v chorálním sboru. A v tom sboru měl samozřejmě taky velké množství povinností. Krom toho, že se učil to, co se učil předtím, tak toho samozřejmě jednak bylo víc a jednak se k tomu ještě učil latinu a další předměty navíc. Takže toho měl furt jako nad hlavu, ale jemu to nevadilo. On to bral asi, možná, jako cenu za to, že se naučí tu hudbu. Jo, on makal na věcech, které se třeba hudby úplně netýkaly, jako dneska chodíme do školy, učíme se matiku, fyziku, nějak to trpíme, aby jsme potom po té škole mohli jít dělat to, co nás opravdu baví. Podle mě to bral přesně takhle, jenomže to byl malý kluk, který mu to nikdo nevysvětlil. On většinou za to, že něco proved, ještě dostal pár facek. Takže neměl toho rodiče, který by mu řekl, hele, takhle to v životě chodí. On to prostě dělal automaticky. Oni ty kluci občas zpívali ve šlechtických palácích, když byli pozvaní na nějakou, nevím, jestli to byl zase nějaký svátek, nějaká mimořádná událost, tak tam byli pozvaní tyhle ty kluci. A když zaspívali, tak potom tam byl nějaký raut a ty kluci se mohli prostě dosyta najíst. A ty kluci nedostávali moc jídla, takže permanentně byli hladoví. Takže když tam přišli, tak logicky snědli, co potkali. Což samozřejmě souviselo i s tím, že na tyhle ty akce se dostali jenom ti nejlepší. Takže si asi dokážeš představit, že ten kluk jako fakt dřel, fakt zpíval, div mu jako neprasklo hrdlo, jo, protože se tam chtěl logicky dostat, protože v tom viděl tu příležitost jednak dělat tu muziku a hlavně prostě měl hlad, jo. Představ si, že děláš to, co děláš, ne proto, abys vydělal peníze, ale proto, aby ses jenom čistě najet. Ale šlo mu to, protože podle všeho i sama Marie Terezie, tehdejší císařovna, ho několikrát pochválila za jeho krásný zpěv. A s tou Marií Terezí souvisí taky jeden super příběh. Představ si bandu kluků, který dospívají v kostele, který dospívají v chrámu nějaký koncert a teď konci oni vypustějí na tu zahradu někam. A teď na té zahradě se opravovala budova a na té budově bylo lešení a ty kluci si řekli, hele, to je ale vejška, tak tam začali líst, začali tam prostě klasicky šplhat a ta Marie Terezie byla prej někde jako opodál s nějakým dvořanstvem a prostě viděla ty kluky, jak tam lezou a teď ježišmarja, co když někdo spadne. Tak se prej sebrala, běžela tam, aby je jako nějak upozornila, nebo kluci slezte, bacha. No a ona tam došla ve chvíli, kdy už ty kluci slezli. Teď si říkáš, co se mohlo stát. Císařovna mohla jak si těm klukům jenom říct, kluci, dávejte si pozor. To by bylo velmi štědrý. Na druhou stranu taky mohla jednomu tomu klukovi hned dát ránu klackem ideálně, protože se to na tu dobu asi jako slušelo prostě řešit to těma políčkama. Ale to se zase na císařovnu nehodí, takže ona to udělala tak, že prvního kluka, který ho chytla, tak od toho kapelníka mu nechala dát jednu velkou facku, jeden velký pohlavek. No a jako náhodou v podstatě ten kluk, který ho ta císařovna chytla, byl právě mladý Josef Haydn, jo? Takže on, když byl potom starší, tak s humorem vzpomínal na to, že když byl mladý, tak mu sama císařovna dala v podstatě pohlavek, jo? Což jako komu z nás kdy dala císařovna facku, že jo? To se nám asi nepoštěstí. A možná na tuhletu událost vzpomínal, i když psal svoji symfonii číslo 48, protože ta se jmenuje Marie Terezie.
Jednou ale ta císařovna na nějakém vystoupení prohlásila o malém Josefu: ten chlapec spíš krákorá, než zpívá. Což je jako velký zlom. Co se děje? No nic, ten kluk začal mutovat. Prostě už mu bylo 12, 13, možná víc, nevím, v kolika mutovali chlapci, jako v tomhletom. Ale už byl problém. Prostě Haydn začal mutovat a to většinou jako byl důvod k tomu ho propustit. Ale ten kapelník úplně nechtěl, protože on dostával z té státní kasy jako nějaký dotace na ty kluky. A zrovna u toho Haydna, protože byl šikovnej, tak dostával možná víc a vždycky mu jako zbylo něco pro sebe. Že jo? On mu zaplatil teda nějaký to jídlo, nevím jaký, ale dal mu nějaký šaty, jako dal mu tu základní nějakou asi potřebu, která z tehdejší dob jako dávala smysl. A ještě mu zbylo něco pro sebe. Tak prostě nespěchal, jo? Nechtěl ho vyhodit. Jenomže Haydn, protože to byl taky rebel, jednou při výuce svýmu spolužákovi takhle zezadu nůžkama ustřihnul cop. A no to byl průšvih. Normálně ho vzali za flígr, hodili ho před dveře a ten kluk skončil na ulici. Jako takhle. Jo? Protože udělal nějakou klukovinu, stejně jak to lešení, že jo? Skončil na ulici a neměl vůbec jako nic. Celý den, celou noc on chodil jenom po Vídni, nevěděl, kde bude spát, nevěděl, co bude jíst, v podstatě měl jenom hlad, až teda nakonec někde nad ránem narazil na nějakého známého, který byl starší a znal ho ještě z toho sboru. Ten už měl manželku, měl miminko a teda slitoval se nad ním a dal mu malou komůrku. Dal mu jako malinkatý pokojíček, který měli doma. Dokonce mu i půjčil podle všeho jako peníze s tím, že neočekával, že mu je jako vrátí. Prostě mu chtěl pomoct. Což pro Haydna byl takový jako skok dolů a zase trošku nahoru tím, že on si mohl dovolit vlastní bydlení. On si mohl dovolit byt, i když to byl byt ve stylu jako, já nevím, 4x4 metry, prostě díra, jo? Která byla ale na půdě. A ta půda byla na 5patrovém domě. Takže ten kluk bydlel sice v uvozovkách ve chlívě, ale měl výhled na Vídeň. A to v tom životopise, co jsem četl, je najednou napsaný jako, jemu vůbec nešlo o to, že bydlí v tom hnoji, ale on viděl, prostě měl krásný výhled. A ještě k tomu měl v té komorce nějaký klavír, který byl úplně vybouchaný, červotočema prolezlej, ale měl tam klavír. A to on byl z toho úplně pav. A když se přestěhoval do tohoto bytu, tak se živil různě. Hrál po hospodách, psal menuety na přání za nějaký mizivý poplatek a snažil se teda dělat tu muziku, ale prostě dělal to v té největší nouzi, ale on takhle fungoval 8 let. Jako. Takže už mu může být přes 20, teď 22, 23 let a 8 let takhle fungoval, jo, jako neuvěřitelný. Haydn žil za mě celý život jako s humorem, protože tohle se nedá brát jinak než s humorem. Normální člověk by to prostě, nevím, vzdal, jenomže on kdyby to vzdal, tak by pravděpodobně umřel hlady, jo, ale on to bral s humorem a já ti dokážu, že ten humor fakt měl. Jednou se ve Vídni stala taková příhodička, ten Haydn šel v Vídni prostě někde těma uličkama s nějakým kamarádem a teď slyšel někde v nějaký hospodě, že se tam hraje muzika a když šel blíž, tak říkal, ježiš, to je ten můj menuet, co jsem složil někde, jak to psal na ty zakázky, jak měl malinkatý, tak napsal nějaký menuet a teď slyšel, jak to tam někdo vyhrává. A co neudělal? Ale on vlez dovnitř, počkal, až ty muzikanti dohrajou, přišel za těma muzikantama a říkal, hele, co to je, kdo to napsal? A ty muzikanti řekli, no to byl Haydn, to bylo na zakázku, protože si ho asi nepamatovali, už to byl nějaký pátek. A ten Haydn na to odpověděl, to je ale strašný menuet. Prostě si za sebe udělal jako vyloženě psinu, jenomže ty muzikanty to hrozně urazilo a chtěli mu tam hned jako vysvětlit, že by se takhle chovat neměl. Naštěstí tam měl toho kamaráda, ten se ho zastal a vyvedl ho z té hospody ven. Ale to je vidět, že on neměl nic, ale i tak byl schopný jít do té hospody a naštvat tam prostě 8 muzikantů tím, že sám sebe urazil. On si ale při tomhletom humoru a vydělávání peněz vždycky našel, asi ke konci dne, třeba když už teda byl asi úplně hotovej, vždycky si našel čas na to, aby se vzdělával. Aby študoval partitury, co měl prostě k dispozici, aby zkoušel skládat a prostě měl furt ten tah na tu branku. Furt si vždycky našel to místo, ten čas na to, aby mohl se věnovat tomu konkrétně tomu, čemu on chtěl. Jednou se mu dokonce podařilo
oslovit svým talentem, svýma schopnostma jednoho dvorního libretistu, který se jmenoval Pietro Metastasio. A tenhle ten Pietro doporučil Haydna jednomu skladateli a hlavně učiteli, který se jmenoval Niccolò Porpora. A to byl člověk, který učil, jako bych řekl, ty dcery těch šlechticů a tak. To byl ten, už měl prostě ty vrstvy vyšší trošku najetý a on si ten Niccolò Porpora z toho Haydna udělal jako sluhu. Zase. On si z něj udělal jako služku, ale na druhou stranu mu pak zároveň zpětně dával i to vzdělání. Zase. Asi k němu byl jako zlej, respektive ty nadávky, to se tam jako Haydn taky zmiňoval, prostě, že ty nadávky tam byly taky na denní bázi, ale zase dostal od něj evidentně to, co ten Haydn chtěl. A tohleto urážení bral prostě jenom jako součást toho, že se to naučí. A díky tomu Niccolovi se mu podařilo dostat už trošku vejš, už začal mít nějaký kontakty v těch šlechtických kruzích a taky složil operu. A to už byla ta fáze, kdy to jeho jméno začalo trošku znít. Tady už se mu podařilo dostat někam, kde teda Josef Haydn něco jako už znamenalo v té Vídni a už se mu začínalo pomaličku dařit. A teď se dostáváme už do poslední fáze našeho příběhu, kdy zase našeho hrdinu pošleme dál, kdy se dostal do služeb hraběte Morzína. A to byl člověk, který měl i sídlo v Čechách. A já ti hned řeknu, kde. Normálně by si člověk řekl, že dostaneš nějaký místo, máš za úkol, jak si psát teda muziku, ale ta smlouva, kterou s tím Haydnem vlastně sepsal, tak měla jako plno takových záludných jako bodů. Jedním z nich bylo třeba to, že se nesmí po dobu služeb u něj oženit. On to teda prej nakonec stejně udělal na černo nějak, ještě mu to manželství moc jako nevyšlo, což je taky smutný, ale udělal to a potom s ním vyrazil, protože ten hrabě, on trávil většinou od raného jara do pozdního podzimu na svém zámečku v Dolní Lukavici, což je vesnice, kousek od Plzně. A tam Haydn napsal podle všeho teda svoji první symfonii, což je hudební forma, která je spojená hlavně jako s Haydnem. To je prostě otec symfonie nebo otec smyčcového kvartetu taky, ale hlavně symfonie. On jich za ten život napsal víc než 100. A ta první podle všeho vznikla právě tady v té Dolní Lukavici, protože se jmenuje Lukavická. A taky, abys to měl jednodušší, tak celou dobu, co mluvím, tak ta Lukavická hraje jako podkres pro tohleto video. Takže teď už hrdina odchází v dál. Já ti děkuju, že se koukal a uvidíme se příště, protože příště budu mluvit o Mozartovi, což je druhý skladatel ze 3 klasicistních skladatelů. To je svatá klasicistní trojce, taky se jim říká skladatelé vídeňské školy Mozart, Haydn, Beethoven a ty nás teď budou čekat v těch dalších týdnech. Takže se měj hezky a čau.